vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Válečné drama o malé vojenské posádce, která odmítne kapitulovat. Komedii o nečekaném přesunu vojenské kolony nočním městem. Nebo napínavé psychologické drama z justičního prostředí. Neporažení, půlnoční kolona a případ pro obhajcu. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.